Ahoj děti, jsme na straně označené J3 a pustíme se do třetího cvičení. Jaké je zde zadání? Říkej a napiš. Tak jak bychom měli toto cvičení vypravovat, tak to nám ukáže kolega. Bedlivě ho poslouchejte a pozorujte. Mísa. Mísa. Mím. I. Sa. S. A. Mísa. Tele. Te. Le. Te. T. E. Le. L. E. Tele. Jáma. Já. Ma. Já. J. A. Ma. M. A. Jáma. Tak výborně. A teď je řada na vás. Přerušte video a slovo mísa, tele, jáma napište samostatně. Vraťte se. Zkontrolujeme, porovnáme řešení a ještě si dáme jedno interaktivní cvičení. Děkuji. A jdeme na tu kontrolu. Tak nejdříve slovo mísa. Postupně jste napsali m-i-s-a. Napsali jste slovo mísa. Potom slovo tele. Postupně. T-e-l-e. A poslední. Jáma. Kontrolujte. J-a-m-a. Napsali jste slovo jáma. Máte? Čárka ve slově jáma je. A ještě se podívejte ve slově mísa. Také? Výborně. Tak. A tohle psaní ještě procvičíme tady skládáním. Tak, tohle jste před chvílí napsali, takže po písmenkách mi to nadiktujte. A. A. Složili jsme slovo jáma. Jdeme dál. Co dělá ta dívka? Slabiky, písmena. A už diktujte. Složili jsme slovo pije. Tady je ta loužička, takže ten sněhulák. Slabiky, písmena. Dobře. Taje. Složili jsme slovo taje. Kdo je tohleto? A po písmenech. Tak. Ano. Tak. Složili jsme slovo táta. Tady na noze této části se říká. A už diktujte. Pata. Složili jste slovo pata a ještě jedno slovo. Pamatujete? Dobře. Tak slabiky, písmena.
slyším i. Složili jsme slovo síto. Výborně. Cvičení 3 je za námi a zvládli jste ho úplně skvěle.